Ahoj, další drobný tuning, co jsem chtěl provést tady na svém novém bloku, je přehodit ho na bezdušáky. Takže jdeme na to, bude to asi zrychlený video. Řádný nám oporování. Ventilek si tam dám od PTN, Pepistar Nudl, protože tam pak budu přidávat nějaký nudle časem. Teď tam něco potřeba. Na zajecu to nechám, aby si to sedlo, jak to je. Páska je v rávku předem. Takže by to mělo být easy peasy. Těsnicí mlíko jsem se oblíbil skvěrt, síl. Mám ještě zbytek takových extra částic, které pak pomáhají lepit větší dobory. Čtvrtý trochu od oka. Jednu odměrku. Všechno je zkompletovat. Vždycky tak. Nejzajímavější moment, jestli to bude výhanskou pumpou. Z 95% je to vždycky dobře. Dva bary, ať si to tam nějak sedne. A to, budeme doufat, že tlak bude držet.